výrobky z nahřívaných šlehaných hmot. Ovocný dort. Receptura. Potřebujeme 450 g dortového korpusu s olejem K28, 400 g základního máslového krému N3, 200 g kompotovaného a čerstvého ovoce, 200 g agarové polevy a 100 g strouhaného kokosu. Z toho získáme jeden kus dortu o hmotnosti 1300 g. Receptura na přípravu agarové polevy. K tomu potřebujeme 72 g cukr krystal, 143 g vody, 2 g suchého agaru, 29 g syrupu škrobového a stopu potravinářské barvy. Po odečtení výrobních ztrát od pařování při vaření získáme asi 200 g agarové polevy. Receptura na přípravu máslového krému. Zde potřebujeme 223 g základního žloutkového krému a 177 g másla. Z toho získáme 400 g máslového krému. Jaký je postup? Tortový korpus rozkrojíme na dvě poloviny a naplníme krémem. Tort obalíme pečícím papírem a vše zpevníme kovovým tortovým rávkem. Na vrchní část korpusu nastříkáme krém, naskládáme ovoce a zalijeme vlažnou agarovou polevou. Příprava agarové polevy. Do hrnce nalijeme vodu, sypeme krystalový cukr, agar, promícháme a vaříme. Do vroucí směsi přidáme škrobový syrup. Po vychlazení na 60 stupňů Celsia obarvíme potravinářským barvivem.
Po vychlazení sejmeme opatrně papírový i kovový ráfek, boky dortu potřeme zbylým krémem a obsypeme strouhaným kokosem. Tento projekt je spolufinancován Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky.